Již 40letou tradici má Kravařské centrum volného času pro děti. Centrum volného času v Kravařích slaví v letošním roce 40. výročí otevření. Své 40. pojali organizátoři ve velkém. 1. ledna 1975 se otevřely dveře tady Domu pionýrů a mládeže v tehdejší době a od té doby vlastně funguje jako Dům dětí a mládeže a v současné době jako Centrum volného času. A my jsme ty oslavy plánovali právě na květen, že nám vyjde pěkné počasí. Ať to nenecháváme na ty zimní měsíce, ale bohužel jsme si takhle to počasí nemohli vybrat. Požádali město o uzavření ulice, v níž má centrum sídlo, a připravili krásnou akci. Pozvali jsme také samozřejmě vzácné hosty, vedení našeho města, zastupitele města, ředitele příspěvkových organizací, naše sponzory a hlavně bývalé pracovníky a zaměstnance, kteří tady v minulé době pracovali. Asi myslím, že si s tím dali velkou práci, tím, že vlastně uzavřeli i kus cesty, tak aby vznikly různé prostory pro soutěže, hry, vystoupení, tak oceňuji tu jejich vstřícnost k tomu, aby to připravili teda na jedničku. I když mraky zahalily slunce na celý den a ještě sem tam poprchalo, o návštěvníky nouze nebyla. V připraveném prostoru se přihlížejícím postupně představili všechny taneční, pohybové, hudební a další kroužky. Ten program je velice bohatý. V programu vlastně se představí kroužky zájmové Centra volného času a pak až do 6 hodin probíhá zábavné show pro všechny děti i dospělé. A mezi tím vlastně bude soutěže v motokárách, nafukovací atrakce, malování na asfalt, prostě takové atrakce, které nám to počasí dovolí. Pro děti bylo připraveno hřiště na pozemní hokej a mnoho jiné zábavy. No, víte, my jsme velice rádi, že rodiče mají tu důvěru v nás, že nám děti přihlašují do zájmových kroužků na tábory, protože máme už tábory všechny zaplněné, a že se zúčastňují našich akcí, protože ta důvěra, kterou nám rodiče vkládají, to je pro nás opravdu závazek. A my jsme rádi, že tu důvěru nám dají a budeme se snažit, abychom je nesklamali. Takže my děkujeme všem dětem, kteří navštěvují naše kroužky, a doufáme, že nám zůstanou věrni a že i ti naši příznivci nám zůstanou věrni i nadále a zůstanou s námi. Na cenu stokrát zvykat, když má svět otevřenou náruč do kořán. A co bylo dál, jenom vítr. Velké poděkování určitě paní ředitelce Evě Juráškové, protože ta si myslím, že to vede nejenom pevnou rukou, ale takovou tou i s úsměvem, a že se s ní určitě spolupracuje velmi dobře, ale samozřejmě všem vedoucím, všem organizátorům i těm, kteří třeba to nemají jakoby takovou tu stálou činnost a jenom do těch kroužků docházejí jako vedoucí, tak i to si myslím, že zaslouží velký obdiv a takového toho poděkování. No a samozřejmě všem rodičům i dětem, že tomu dál se věnujou a posílají děti do kroužku, a tím vlastně ten volný čas pro ty děti je nějak účelně naplněn. Organizátoři také mysleli na bohaté občerstvení. Z Kravař, Lenka Racko.